Kopřivu opravdu není nutné představovat, jelikož ji známe všichni. Bohužel je však v dnešní době často považována za nepotřebný plevel. A to je obrovská škoda, jelikož právě u ní platí moudré přísloví, není všechno zlato, co se třpití. Kopřiva nás doslova živí, obléká, uzdravuje a krášlí. Ale pojďme to vzít pěkně po pořádku. Tradice využití kopřivy v kuchyni se zrodila nejspíše již v antice a i v dnešní době je v některých oblastech stále populární. Chuťově ji lze přirovnat ke špenátu a přidává se do polévek, salátu, příloh, desertu. Vyrábí se z ní i kopřivový sýr. V Anglii se vařilo kopřivové pivo a dnes se již setkáme i s kopřivovým vínem či šampaňským. Oblečení z kopřivy opravdu není fikce. Rostlina se totiž používala na výrobu oděvů již ve středověku. A pokud si myslíte, že toto oblečení musí být velmi nepraktické, tak jste na omylu. V průběhu procesu výroby se žahavé chlupy byliny zničí, takže již nepálí. Na rozdíl od bavlny má přitom větší termoizolační účinky a samotná výroba je ekologičtější. V dnešní době již existuje několik kopřivových kolekcí, v nich nalezneme kopřivové džíny, košile či bundy. Na anglické univerzitě de Montfort dokonce již vyrobili i šaty. A tamní profesor Ray Harwood říká, kopřiva je budoucnost textilního průmyslu. Kopřiva nejen podporuje naše zdraví, ale často nás může doslova zachránit. Jedním z takových životních příkladů je i tragická blokáda města Leningrad v průběhu druhé světové války. Lidé se tehdy snažili zachránit nejrůznějšími způsoby, přičemž jedním z nich byla i příprava placek z kopřiv. Zajímavým faktem zůstává, že později se zjistilo, že ti, kdo tyto placky užívali, nejen blokádu přežili, ale dožili se i úctyhodných let. Náhoda? Určitě ne. Kopřiva je totiž celá léčivá, od odenku přes tonky a listy až po květy. Obsahuje celou řadu významných látek, včetně vitamínů, minerálů, organických kyselin, aminokyselin a dalších. Jedná se o jednu z nejlepších rostlin na pročištění krve a podporu krvetvorby. Přispívá ke zdraví srdce a cév, zlepšuje prokrvení vnitřních orgánů, staví krvácení. Velmi se doporučuje při anémii, leukémii a při jiných chorobách krve. Má antioxidační účinky, bojuje s bakteriemi, viry, chrání buňky našeho organismu před poškozením. Je známá pro svůj močopudný efekt. Pomáhá i při nemocech a zánětech močových cest, chorobném zadržování moči. Doporučuje se i při léčbě zvětšené prostaty. Podporuje odstranění nadbytečné vody z těla, napomáhá celkovému čištění. Proto je velmi vhodné, obzvláště na jaře, provést mladých výhonku kopřivy detoxikační kůru na odstranění odpadních látek. Pokud trpíte nějakým druhem alergie, včetně i sené rýmy, tak se doporučuje užívat čaj z této rostliny a to delší dobu. Již v antickém Egyptě se kopřiva užívala na bolesti zad a kloubů. Existuje již několik vědeckých výzkumů, poukazujících na příznivý efekt byliny při léčbě revmatických onemocnění, artritidy a dny. Podporuje zdraví trávicí soustavy, napomáhá správnému zažívání. Nalezneme již i řadu úspěšných výzkumů, které se zaměřují na působení byliny na činnost slinivky břišní a na snižování hladiny krevního cukru. Jelikož kopřiva čistí náš organismus, tak se to samozřejmě projevuje i na naší pokožce. Podporuje hojení ran, bojuje s ekzémy, plísněmi, skvrnami a dalšími kožními problémy. Podporuje růst vlasů, jejich zdraví a lesk. Zbavuje lupů a svědění. Přičemž můžeme použít nejen odvar, ale i tinkturu. Přesto není dobré zapomínat na hlavní pravidlo. Vše s mírou. Příroda nám nadělila již vše, co potřebujeme pro naše zdraví. Stačí toho jenom využít. Přejeme vám hodně zdraví a příjemný den.